Nachádzame sa v Peterhrade, pred kamerou mám Tomáša Kašpara. Pre tých, ktorí nevedia, pripomeniem, Tomáš Kašpar je ťažkotonážnik z Českej republiky. Skončil na druhom mieste na Arnold Classic Europe v Prahe, v Madride, v kategórii nad 100 kg. Ja som ho videl na lepšom mieste a teraz skončil na druhom mieste aj v Peterhrade. Druhé miesto tie asi súdené v roku 2013, tak verím, že rok 2014 bude lepší, ale poďme hovoriť o Peterhrade, akým spôsobom si prežíval súťaž, ktorá sa vlastne skončila pred niekoľkými desiatkami minút. Tak bylo to takový hodně rychlý, vlastně přiletěl jsem asi 2 hodiny před závodama. Než jsme se dostali z letiště na závodiště, tak to trvalo asi hodinu. Takže jsem byl rovnou z letiště na závody, kde jsem se převlík, nastříkal jsem se barvou a šel jsem vlastně na pódium za nějaký čas poločasového pořadu. Jo, takže to bylo takový rychlý, závody byly pěkný, byl jsem hodně vyvolávaný, hodně jsem se tam zapouzoval, což mě hodně jako vždycky vyždíme, ale tak jako super, než tam zase stát jenom. Jo, bylo to pěkný závody, pěkný, hodně lidí. Kvalitní závodníci určitě na nejvyšší úrovni světový, pozval jsem jen úplnou špičku, ať ruskou nebo evropskou. Jsem hrozně rád, že jsem tady byl, moc pěkný závody. Slováci velmi málo chodí do Ruska na soutěže, naposledy to byl Števo Havlík. Vlastně to bylo prvýkrát a poslední krát, ale česká reprezentace je trošičku jiná. Češi soutěžili před nedávnom v Tiumení, vím, že byli jste aj v Moskve, teraz si ty v Petrohrade. Proč ty vlastně přicházíš do Ruska, keď víš, že ta konkurence je velmi silná? Veríš si tak? Takže vyzraješ tou formou na těch Rusov? Tak pro mě to taky premiéra, já jsem poprvé v Rusku. Určitě to bylo díky nějaký slapsu, že jsem se dostal do Ruska. Já jsem se len prihovoril a jsem rád, že vyzeráš dobré. Poslal jsem pas, kopiu pasu a to bylo všechno, čiže všechno záleželo len na tebe. Jasně, jasně, no. Tak bylo to určitě jako díky slapsu, tomu za to moc děkuju a jsem hrozně rád, že jsem tady byl, byl to poprvýkrát a jako ano, je to nabitý, ale já se chci s těma nejlepšíma, nechci závodit s nějakým závodníkem, ale s těma nejlepšíma a mezi nimi dělat výsledky a mezi nimi vyhrávat. Jako. Takže proto jsem do toho Ruska určitě chtěl jet a byla to i jsem se chtěl podívat do Ruska, ani jsem v Rusku nebyl, jsem spadl do Petrohradu. No, veľa toho ani neuvidíš, lebo vím, že ráno o 8 odkázáš pryč. Ano, ale teďka koukám tady z okna takhle z restaurace a vidím řeku a na ní stojí Aurora, takže to je pro mě zážitek, jako jo. Takže určitě, jako i proto. Veľa toho neuvidíš, zopakujem ještě raz, ty si před chvíľočkou došiel, vlastně před súťažou, čiže neviděl si absolutně nič. Tak a ráno cestuješ naspäť. Poďme hovoriť o roku 2014, za chvíľočku tu máme Vianoce, budeme bilancovať. Ja som spomenul, že zrejme ti to miesto druhé je súdené v tom roku 2013. Ja verím, že v roku 2014 to už bude prvé miesto. Aké máš plány, kde by si chcel vystúpiť? Tak je mi to asi souzený v tom roce 2013, ktorý miesto opravdu. Jak v závole, tak i v soukromém životě asi, ještě tak vidím. A 2014, amatérská olympie určitě. Amatérská olympie v Praze, zvažoval jsem Arnolda, ale ten je hodně brzo, ten už je v březnu. Chci přibrat nějakých pár kilo a představit se na amatérské olympii, řekněme, minimálně se 120 kilama vyřezaných, prostě, abych se tam postavil a tu amatérskou olympii, abych vyhrál a dostal tu profikartu a měl jsem novou motivaci na nový závody mezi těma úplně nejlepšíma, co jsou na planetě a to mě motivuje. Vzpomenul si profi kategorii, exibičně to vystupoval Šabuňa s Lesukovom. Čo pověš na nich? Nebyli až taky dobrý, jako jsi si myslel, že? Tak Lesukova už jsem viděl několikrát, Šabuňu jsem viděl ve státech, to teďka vidím tady poprvé, když ještě závodil jako za amatéry. Dal by si jich dole dneska? Tak měli exibiční formy, nebyly připravený. Když jsem viděl Šabuliu teďka na New York Pro, myslím, že byl, tak vypadá moc pěkně, to bych ho asi nedal. Nordic Pro, tak pardon. No, takže jako, ne, to si myslím, že ještě ne, že ještě na Šabuliu nemám, ale ta cesta tam je a proč bych v budoucnu neměl, nevidím důvod. Víš dobře, že já jsem taký člověk, který ti stále dobře poradí. Mám pre teba jednu radu. 2. decembrový, v češtine je to prosincový týždeň, bude v Grécku v Atenách Wider Diamond Cup. Je tam aj kategória kulturistika. Absolutný víťaz tejto kategórie získava profikartu. Tento rok?
To jsme neměli říkat. Já jsem si myslel, že nevím. Čiže druhý prosincový týždeň, určitě informácia bude u Maťa Jebasa na stránke. Já jsem přišel rovno z Marrakešu z kongresu, čiže to registrujem. Je to za pár dní, forma nie je zlá. Sám si videl, že stačila na to, aby si popreháňal Slobodana Ňuka, ktorý len tak, že nevyhral absolútneho majstra sveta, čiže dávam ti ďalšiu myšlienku alebo ďalšiu nejakú motiváciu. No, super. A tam by sa to mohlo zadariť. Keby to náhodou nevyšlo, opäť ďalšia myšlienka. V roku 2014 budú dve amatérske olympie. Jedna bude v Prahe a druhá bude koncom novembra v Moskve. No. V Moskve, tak v Rusku to znám teďka už. Tak, to si jak doma. Uvidíme, no, uvidíme to 2014, jestli to bude tát. No, 2014, teď si na to ruka do hlavy. Ne, to nebude 2014, já verím, že... S tím právě, s tím prosincem. Tak, já verím, že teraz v tom prosinci vystoupíš, získáš profi kartu a tím pádem to máš vybavené. No, kde se má myšlenka? Je prostě jedný kačel se, je ještě jedný. V Řecku říkáš, jo? Já mám do Řecka teďka na nějaký veletrh, do Aten, za extra fit. Tomáši, 100% tam choď, to je šance. To okouknu teďka v Řecko, to už budu taky jak doma. No a kde jsem prostě pojedu, no, to jsme neměl říkat. Dobře, to jsem rád, že jsem ti dal opět chrobáka do hlavy. Ne, to není chrobák, to už je hotová věc, protože jako to... Peniaze na letenku už máš, tu v Rusku si vyhrál něco cez 2000 eur. No. Dobre, ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Pripomeniem, pred kamerou som mal Tomáša Kašpara. Tomáš Kašpar skončil na druhom mieste na súťaži v Petrohrade, ktorá mala názov Grand Prix Fitness House. Bola to súťaž, na ktorej mohli súťažiť iba pozvaní súťažiaci. Tomáš bol jedným z nich. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor a ja verím, že keď ti zavolám 3. prosincový týždeň, budeš vysmiatý a budeš mi hlásiť a informovať ma o tom, že už máš profikartu. Prajem všetko dobré. Ďakujem moc a vlastne prokladu hľadu veľkýho.